Tohle jsou opravdu dokonalé křivky, které tady budou k vidění. Není to nic prostého, pan naopak. Všichni poznáte, o čem mluvím, protože právě teď na naší točnu přijíždí lokomotiva s označením T478-1001 a jmenuje se Bardotka. Lokomotivy pro osobní i nákladní dopravu tam, kde v 60. letech stále ještě královala pára. Bránu ČKD v letech 1964 až 1971 opustilo celkem 230 kusů a staly se nosnou řadou pro další etapu motorizace našich železnic. T478-1001, to je naše Bardotka. A teď schválně, jak jsem říkal o těch křivkách, všimněte si Bardotka, jak vypadá právě vždycky ze předu, ze zadu, jak vypadá, ty křivky jsou úplně stejně, nevím, koho vám to připomíná, nebo co to připomíná, ale takovéhle křivky jediná na celém světě měla pouze Brigitte Bardot. Brigitte Bardot, proto tady ta lokomotiva T478-1001 se jmenuje Bardotka a Bardotka se umí projevit. Tak ukažte nám z kabině, jak se Bardotka projevuje právě teď. Vidíte to, je to kočka. Tady další mašina najíždí před vaše zrachy na naši točnu v Lužné u Rakovníka v rámci Dne železnice roku 2021 a je to opět Bardotka, velký potlesk Bardotka. Sur la plage abandonnée, coquillage et crustacé, qui
Dámy a pánové, všimněte si této modré bardotky, můžete to trošku porovnat s tou oranžovou bardotkou, kterou jsme vám ukazovali. Tak tady ta bardotka je vlastně prototypem bardotky a vlastně ty čela jsou z laminátu, proto můžou být zakulacený. Laminátem se dá dělat různé věci a ta oranžová bardotka, to už je opravdová bardotka, která je vlastně z plechu a ten plech se nedá tak zakulacovat jako ten laminát. Takže proto ten rozdíl dvou bardotek. Bardotka oranžová a teď samozřejmě váš potles si zaslouží i modrá bardotka. Vítej mezi námi! Le soleil, mon grand copain, ne me brûlera que de loin. Jinak samozřejmě bardotky vznikly jako univerzální lokomotivy pro osobní i nákladní dopravu tam, kde v 60. letech stále ještě královala pára. Ano, a opustilo jich brány ČKD celkem 230 kusů. A jak jsem říkal, tohleto je prototyp, exkluzivní kousek, kterým se dneska tady pyšníme. Takže T478-1002 je to prototyp a je to nádherná, modrá, skoro modrá, modro-bílá bardotka. Bardotko, zahoukej nám ještě! Měli představu, tak v průměru takováhle mašina takzvaně sežere 90 litrů na 100 kilometrů nafty. Takže 90 litrů nafty na 100 kilometrů. Co nám nezdá opravdu moc. Tak ještě jednou děkujeme, bardotce tleskáme, děkujeme. Kdyby to měla budoucnost, tak to máš průlitrná na kilometr.